Kaple svatého Floriána v Bzenci, od níž je krásná vyhlídka do kraje, byla v minulosti několikrát pobořena, naposledy Němci na konci války. Z ruin vstala jako bájný fénix z popela až po 73 letech v roce 2018. My se vydáme z městečka proslaveného lahodnou bzeneckou Lipkou do nitra Hodonínské Dúbravy. Na začátku převažují borovice, duby přijdou až za chvíli. Duny, po kterých dnes pojedeme, jsou tvořeny vátými písky z konce poslední doby ledové. K výsadbě borových plantáží docházelo od poloviny 19. století. Předtím, ve středověku, tady byly pastviny a dubový les, tedy Dúbrava. A to díky tomu, že se zde nesmělo kácet, na rozdíl od jiných území, a tak se tu dubům velmi dařilo. Dúbravě se někdy také velmi příhodně přezdívá Moravská Sahara. V dnešní době území trápí velké sucho, z části kvůli poddolování. Do koruny starého dubu se prý někdy v polovině 18. století schoval loupežník Vincenc Žilka. Vojákům odolával tak dlouho, až jim došly kule. Jeden z nich pak nabil knoflík a loupežníka sestřelil. Na území Dúbravy se již od počátku 19. století těžil lignit. V době rozkvětu firmy Baťa se odsud vozilo uhlí vlakem a pak lodí po Baťově kanálu až do Otrokovic. Těžba uhlí byla ukončena až na počátku 90. let. Dnes se tu těží písek, ale i ropa a zemní plyn. Cesty jsou většinou široké, ale pro mou úžasnou zkratku neměly holky moc pochopení. Tohle je naposledy. Naposledy. Zabít tě málo, člověče. A teď pozor, včely u cesty, raději je obejdeme. Skoro každá z cest tu má své jméno. Škrábaná alej, skočná, desková, zlodějská, zárumsa, hrabčí, herbovy. A konečně jsme v Dúbravě. Zoo Hodonín patří mezi nejmladší a nejmenší zahrady u nás. Přesto zde žije na 800 exotických zvířat. Kromě plameňáků a tigrů usurijských si můžete prohlédnout terária a podmořský svět. Servus. Servus. Cyrilovy brambůrky, klasika, která chutná. To není všechno. Vedle zahrady je kromě kiosku třípatrové 3D bludiště v korunách stromů, kde může najednou řádit až 200 dětí. Vydáme se dál. Chvíli po asfaltu, co se dá dělat. Směřujeme k soustavě rybníků a sádek. Osm větších rybníků a několik tůní a sádek leží na rozloze přes 150 hektarů. V rákosí na okrajích hnízdí mnoho ptačích druhů, žijí zde kormoráni, orlovec říční i orel mořský. Na Hodonínsku se rybníky budovaly od roku 1473 a v době největšího rozkvětu se rozkládaly na ploše 2000 hektarů. Přes Černé Boří po Nové Hajdovské cestě dojedeme do Dubňan, kde v restauraci u fotbalového hřiště doplníme tekutiny a minerály. Servus. Servus. A teď po Žluté, Zlodějskou alejí a po Lužické cestě zamíříme do Ratíškovic. Tam je kromě pivovaru na Mlýně, kde vaří 15 druhů piva, i krásný single track kolem rybníku Hliník.
Zamíříme k rybníkům Roztrhánky. U nich stávala obec, kterou místní opustili po nájezdu uhrů. Kousek odtud je významná mykologická lokalita. Roste tu na 250 druhů hub, třeba žlutý hřib meruňkový, který se vyskytuje jen na 2 místech na světě. A dáme si samozřejmě cyklojídlo. Růdník je poněkud zanedbaná usedlost, kde chovají koně a kozy. Projet si hodonínskou Dúbravu koňmo by taky nebylo špatné. A teď už se vydáme po naučné stezce, kde se na tabulích dočteme o suvenýrech, které zde zanechal přechod fronty, té válečné. Holý kopec už není holý. Dalším zastavením bude hospůdka u Letochů ve Vacenovicích. Dnes je vedro. Servus. Po horní vacenovické cestě pojedeme do Vracova navštívit 7. div světa. Na zahradní železnici dlouhé 500 metrů jezdí 2 vlaky a motorový vůz 810. Železnici vybudoval pan Zdeněk Iš u svého rodinného domu. Vlaky jezdí z hlavního nádraží do Záboří a motorák ze Záboří do Tábořiště. Otevřeno mají od května do září 2krát za měsíc. A teď se po Žluté vydáme borovým lesem do Bzence, kde můžeme navštívit zámek, u kterého roste nejstarší strom na Moravě. 900 let stará bzenecká lípa. Příště vyrazíme do kopců Bílých Karpat. Navštívíme slovenský bike park ve Zlatnické dolině a ochutnáme Oskerušovicu. Tak, servus.